das Licht des Nichts. Letos byly zvláštní Vánoce, protože my bydlíme kousek u Ostravy, to je vlastně taková dědina. A tam mají lidi vánoční řetězy na barákách všude. Teda, jo. A to, když člověk večer chodí, tak to je skutečně podívaná. Jo. Je to teda velmi pokleslá podívaná, někdy velmi jako tristní, ale někdy velmi veselá, velmi taková jako lidová, vernakulární a spektakulární, což se mi líbilo a pořád jsem si říkal, co bych s tím udělal. A pak jsem přišel na to, že to převedu do negativu, že udělám černé světlo od těch řetězů. Takže v podstatě tenhle ten nápis s těma červenýma svíčkama originuje někde v té vánoční atmosféře, která tady ovšem je velmi vážná a smutná. Obraz, který znamená světlo nicoty nebo světlo ničeho, zase se vztahuje k těm filozofům, kteří se dotýkají té nicoty, ať už je to Heidegger nebo třeba ten německý filozof Weichsiedl, který si dokonce před smrtí napsal, co má mít na svém hrobě. A byla to jakási báseň. V té básni bylo napsané, že se dívá do kalicha, že pije víno a v tom kalichu je tma. A ta tma, že to je vlastně nic světla. A čím déle se do toho kalichu dívá, do toho nic světla, najednou začne vidět světlo v nicu, světlo nicu. A je to jiné světlo, světlo jiného druhu, než by si představoval. Je to světlo, jako když řekneme, že se nám v hlavě rozsvítí. Je to prostě světlo vnitřní, že si člověk řekne, tak, a je to dobré, nemusím se bát, tady je cesta. A tak to ten das Licht des Nichts není úplně beznadějný obraz a je o takové té zvláštní naději, která je velmi vzácná a která se dostaví možná někdy před smrtí nebo se nedostaví vůbec. Výstava Daniela Balabána, kterou jsme připravili pro oblastní galerii Vysočiny v Jihlavě, se jmenuje Na počátku bylo slovo. Je to úvod Janovo evangelia a vlastně hlavní téma, řekněme, je právě vztah mezi abstraktním a realistickým, mezi duchovním a fyzickým světem skrze člověka. Ty obrazy vycházejí z takových třech linií, kterým se Daniel věnuje v podstatě průběžně celá desetiletí. Hlavní linii představují psané obrazy. Písmo se vlastně u něj v obrazech objevilo poprvé v polovině 80. let, ale teprve o dekádu později se osamostatnilo a zůstalo jako nosný prvek bez nějaké opory malby klasicky modelovaného obrazu. My jsme tady zachytili v podstatě dvě desetiletí vývoje těchto psaných obrazů, které stojí na základě takového kaligrafického výrazu, který mu dodává energii a emoci barva, ale samozřejmě nemůžeme zapomenout ani na ten obsah, to znamená na to, co je psáno. Další linie jsou figurální obrazy. Jestli budeme vlastně uvažovat o těch slovech, která se stávají v těch obrazech figurami a naopak, tak tohle už jsou klasické figurální obrazy, které vznikají na základě mimetického zobrazení, na základě nápodoby. Jsou omezené dvěma liniemi, z jedné strany snem a z druhé takovou absurdní groteskou. A poslední linii tvoří předmětné obrazy, které jsou zaměřené na přírodniny většinou. Stromy, listy, ohniště, to znamená jednotlivé konfigurace míst, anebo věci, věcné obrazy, které ale mají samozřejmě zobrazivý nějaký potenciál, ale důležité zase je, že sebou nesou symbolický přesah. Z těchto tří linií, které vnímáme jako trojjediné, jsme se snažili v rámci celé instalace udělat takový provázaný celek, to znamená, nejsou rozdělené mechanicky, tak, že by v každém sále byla jedna ta linie. Naopak začali jsme skládat z nich jakoby takové příběhy.
tak, aby každé to místo mělo trošku jiný charakter, jinou emoci a vlastně i jinou dynamiku. A k tomu jsme si zvolili několik uzlových bodů, tak aby vlastně ta expozice se přelévala do reality, která se vztahuje jak k divákovi, tak k tomu prostoru, to znamená k téhleté budově.